Takže všichni ahoj, vítám vás u druhého dílu, u prvního dílu hry z Geometry Dash, jak já budu stavět. Já tady mám čeho hodně, já už to udělal a přestaň, protože já budu dělat svůj level, což je dobrý. Takže level bude se jmenovat třeba party, já nevím. Tak, teďka. Hudbička, potřebujeme hudbu. To je? Ne. To taky ne. To taky ne. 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 V žádném případě. No, šlo by to. Kde je ona? Ty vole. Tohle vůbec nejde zkoušet. Jo, takhle. Jo. Tohle já ji potřeboval. Takže BG. Tak budu mě takový. Co je? Můj pes tam. Potřebuju taková do hněda, jako hodinko. To by bylo takový, by bylo pěkné. Mně se líbí. To zase potřebuji jako hodně barvu. Já budu tohle video možná moc dlouho střílet, protože já moc dlouho dělám level. Pro mě to může být i jednou ty vole. Bude moc dlouho. Tak. Proč já nic tady nemám, ty vole? No to by šlo. Ne, to takový nebude. Jsem rozhodný pro jiný. Tak, to bude takový černý. No, to by šlo. Teďka já už vím, jaký blok to prvně bude, takže teďka. Já nevidím tam ti. Ne, takový to fakt nebude. Takový to bude. Jej. Tak, ne. Tady trošku už tak. Ne. Ty vole, co dělám, to jsem taky dobře. Tak. Ne, to nepotřebuji tohle. Počkej, to by šlo. To by teďka šlo, protože. Teďka hledám nějakou místo. No, to bylo pěkně. Dobrý. Teďka potřebuji tóny. Takže. Tady to musím změnit. Begin. Na takovou růžovou. A tady potřebuji dát tohleto. Tak, ježišmarja. Ne, to potřebuju, abych. No, uvidíte, proč já chci tak trošku vysoko. Ne, to se taky tak žot.
To jakoby to już trzeba tady stać. Ten dragon, pojď sem. Tady je drugi. Edit grow. Dám třeba jednu. Malu. Dám to sem. Co bude? Počkej, jestli to bude dobrý. Tak to nevím. Tak, teďka tady dáme tenhle portál. Dáme takhle. A to je trošku výš, nejde. Jde, jasně, že jde. Takhle. Přesně tak, kámo. Přesně tak. Tady musíš skoknout, teďka je to tady označím. Kde je to? Tady ne, je tady. Jej. Edit, takhle, edit, to bude jedno. Pamatuju, to musí být takhle. Ano. Jo! Přesně tak. Mi to dali. Ano. Jenom teďka ještě trošku dál. 35. Tady budu. Ne, pojď sem. Já myslím, že to... Myslím, že to někde tady bude. Trošku výškama. A tohle trošku níž. Už víte, proč já chtěl, protože já chtěl, abych ona tady, protože jestli já tady dělal malý, tak on bych tam prostě nezašel. Což by bylo blbý. Já myslím, že udělám tady koince. Je, tady takto nastavím, abych se báli, ale to nejsou právě. Teďka prověříme to. No. Ano. Myslím, že to je správně. Ne, já nechci swipe. Tečko třeba. Je tady. Dělám ten portál. Tohle dělám někde. Moc vrchu. Myslím, že to půjde. Teďka zkusíme to. Já myslím, že takhle písnička je docela dobrá. Jo, teleportovalo se tam. Tady udělám ještě jeden takový portál na wave. Ne, tady. Ne! Nevím. Ano, teda. Co vole, to tam je? Tam nějaká kostička. Já kostičku. Ty vole, nechci. To bude odporný. A teďka tady tak to postavím, abychom tady proletěli tenhle. No já myslím, že tenhle level aspoň bude hezký. Pojď sem. Ne, tady je změním do toho ještě barvu. No takovou červenou. A teďka zkusíme, jestli to fakt bude, protože já nevím. Já se bojím, že mě to nebude jít. Kámo, to jde?
Юпі, юпі, юпі. Я спустився на ten level. Ще буде енергії Мацвелька. Це діла ж продали. Я Мацвелка тут. Тут понаставимо, так. Анна, так. Що? Анна, щось не так. Данаки, не він. Это музикант штучки. Але, до речі, але. Тила. Добре, Тачка потанула ритмус. На! Юйки, то й буде остати. Вейп буде наш блоуей. А видите, що я та дитечка уділам так, як он пролетів туди. Так, даже он ось і зможе пролетіти через такові. Скільки я тут поверну. Перед собою. На, кривола. Але пісничка не помогла. Чекай, я то ділам на миші. А це... Почекай. У нас це портал Таденелибин. Также я не с ним делом. Эдит. Что не могу давно делать. Все-таки был. Ага. Почекай. Ага. Так это не буду. Бутила. Трошку. Але воно то не піде, а то він покуте. Говно. Видите, що я серу кашлю на то. Так от буде. Там то є означені. Отже, серу на то. На, потребую то трошку більше делать, то дай потеряємо там ці факти. Проводити. Де? Тисяч. Камушко. Де падає? Так було. На, потребую то движ, проче то дело наверх, де що потребую движ. Логика. Я myślę, że mnie to w słuchatkach jest. To się буде найдальше відео на каналі. Ну, аби хто не було так нудні, я уділам тоді. Ти сам будемо. Не, коли? Мусить бути така нормально. Тобто він так іде бжоти. Ось і буде найдальше відео на каналі.
Ну, стріми можна буду стрімувати на Twitch. Можна, но стрімувати ще не буду. Тоже я мам ноутбук. На, вот чекач. А потребував десь. Я там, де прилетить, то я добре тетька будила, навіщо це? Тетька будила мені такові. Отдам його сам. То мусить бути нормальний. Щось там такий дебил. Представуєте то? Тук. Колік, то я от два. Тут літати не сідається. О, ця батаду. Не. Трошку менше, добре. О, видите, что она там? Я только не уделам. Та-дам! Добре. То сам так его помыслил. Оу, щит. Не там. Tady. Správně, konečně. Teď to dělám. Kde je? Ne, pane. Trošku menší. Ježišmarja. Klíně modníky. Kluci budu mít takovej. Malý horníko. Prověříme to. To musím trošku tam posunout, no. Musím, no. To musím trošku posunout. Počkat. Trošku potřebuji peníz, protože tam to nejde vidět. To na samém vrchu. To je špatně, mně se to nelíbí. Já chtěla bych byla všechno dobře. Ty vole, netěším na stříhání. Protože to bude dlouho. Oho. Vlastně můžu nestřílet, protože tady takový není prostřelení, takové záročného. Jej, kříže! Ty musíš náhodou být tady? Tunče. Ježiši. No, víte, já budu střílet. Ne, já budu střílet tohle video, bez střílení já nechci být. Nechci být bez střílení. Možná dám mě intro.
To laguje jako svině, nevím jak vy. Kamo, to jde fakt! Už je to déka. Takže, já se pro ten díl loučím, takže mějte se krásně. Komu se video líbilo, dávejte like, odebruj se na můj kanál a čau.